Lídek brácha. Přes hranice mě převezeš normálně v kufru. Jako tenkrát, když jsme jeli na Queeny do Budapešti. Je jiná doba. No právě. Jsou větší kufry. Tu rybu máte přilepenou na té lahvi schválně? Co? Nedejchá. Tak se opatřím honem. Pořádně si tu rybu prohlídni. Proč? No, aby skoupil nějakou hodně podobnou. A? Tak běž! To je... Béčko. Co? Béčko? Znáte to takový ty filmy? Málo děje, hodně holek, málo oblečení. Co? Tohle? Lexo, zbláznil ses? Co pak nevíš, že tyhle filmy způsobují hluchotu a vysychání míchy? To říkala už moje babička, ochu. Tak řekni něco, brácha. Nemluvte za jízdy s řidičem. Ale musíš něco říct. Vždyť jsi taky rodina. Já když jsem byl naposled v televizi, byly z toho samý potíže. Se nediv. V přímém přenosu si napad maskota české reprezentace. Jak jsem mohl vědět, že ten chlap je maskot? Byl převlečený za lva. Tyhle ty cizokrajní nemoce je potřeba radikální řešení. Jako tenkrát, pamatuješ v 73., jak jsme měli ve škole ten mor? Prácha, jaký mor? V 73. nám přece vyhořela škola. Teď to říkám, radikální řešení. Kdybych ji nezapálil, tak jsme dneska byli všichni mrtví. To se zapálil ty? A co jsem měl dělat? Spím si takhle krásně při hodině a najednou slyším Úču, jak říká, že vypukla velká morová epidemie. A nebylo to náhodou na hodině dějepisu? Jak to s tím souvisí? Celý pořad exkluzivně na Vojo.